Ahoj, tady je Rajniš a já vás vítám u dalšího bookshelfu, ve kterém budeme věštit z knihy. No a tentokrát mi přišlo, že mám vzít knihu Call Me By Your Name, což je v češtině kniha pod jménem Dej mi své jméno, nicméně já mám tuhle tu verzi. Tak uvidíme, jak se s tím poperu. Tak možná budeme tady chytat nějaké indicie. Tak uvidíme, nebudu to tady zdržovat. Možná bychom se měli podívat, co nám kniha jako taková chce sdělit za poselství. That much we've known for a while already. Tolik jsme toho věděli pro tu chvíli. That much we've known for a while already. Tolik jsme toho už věděli. Pro tu chvíli. The best I can do is pretend I don't care. To nejlepší, co můžu dělat, je předstírat, že se nestarám. To nejlepší, co mohu dělat, je předstírat, že se nezajímám, že se nestarám. Dobře, tak přečteme si celý odstavec. Well, it has there. What did you think was going on? Going on, I fumbled by way of a question. Nothing. I thought about it some more. Nothing, I repeated, as if what I was vaguely beginning to get a hint of was so amorphous that it could just as easily be showed away by my repeated nothing, and thereby fill the unbearable gaps of silence. Nothing. Mě tady pod tím odstavcem, mně to nechodí překládat, mně tam chodí zmínit jednu důležitou věc, to slovo nothing, které znamená nic. A to nic je tady ve smyslu nějaké vágní odpovědi na to, co je řečené. A ve vztahu, chodí mi to ve vztahu ke slovu, které je tady jako první v knize. Later. Později. Slovo, hlas, postoj. A ono later je vstažené teď tady k tomu nothing. Jako k tomu, jako k reakci na to, co někdo říká. Může být něco, co nám bytostně vadí na druhém člověku. A může to být právě jedno slovo, které používá, třeba komolí nějaké slovo, anebo má nějakou frázi, kterou často opakuje. A mě tady pod tím odstavcem vlastně chodí, že my sami pak na to můžeme reagovat něčím podobným, aniž bychom si to uvědomovali, že vlastně se stavíme jakoby do pozice, kdy jsme o něco víc chytřejší, že máme víc pod čepicí, že se dokážeme nejenom povznést nad tu malost toho člověka nebo lidskost toho člověka, a zároveň si z toho dokážeme ještě udělat nějaké plus. Jako navíc. Dobře, tak dál. To report it back to the other. The reaction of one to report it back to the other, but I also wanted to see them do it. I wanted to be in it, on it. I have them owe me and make me their necessary and complies. They go between the pawn that has become so vital to king and queen that it is now master of the board. I began thinking of nothing but what they might do together. I would have done anything to ruin every opportunity they had to be alone. I would have slandered one to the other, then used the reaction of one to report it back to the other.
but I also wanted to see them do it. I wanted to be in on it, have them on me and make me the necessary accomplice, the go-between, the pawn that has become so vital to king and queen that it is now master of the board. Tady ten odstavec v kontextu k ostatnímu, co je okolo, mi říká jednu důležitou věc v tom, jak se snažíme proniknout do tajemství vztahu druhých lidí, anebo se snažíme proniknout do vztahu dvou lidí. Ostatně tady ten odstavec je úvahou Elia o tom, co, čím chtěl být pro ty dva, že vlastně chtěl, nechtěl jim dát vlastně žádnou příležitost, aby byli pospolu. Už tady hrála určitou roli žárlivost. A zároveň to všechno bylo ještě hodně dost nevědomé. A když se vrátím k tomu původnímu, co tady bylo řečeno, k tomu nothing a later, nic a později, tak tohle je jakýsi mezibod. Je to tady o uvědomění si toho, že mám o někoho nebo o něco takový zájem, že jsem schopný jít i přes nějaký etický chování, jestli můžu říct, že nějaký chování etický, že vlastně udělám cokoliv pro to, abych někoho rozeštval, abych mohl mít toho jednoho z nich pro sebe. Namísto toho, abych ty druhé nějakým způsobem podporoval. Dobře. A jaký výsledek to přináší pro nás? Or is intimacy the desired product no matter where you find it, how you acquire it, what you pay for it, black market, grey market, text, untext, under the table, over the counter? All I knew was that I had nothing left to hide from him. I had never felt freer or safer in my life. Chodí mi pod touhletou větou. Že tady hraje roli až přes příliš velká touha potom sdílet něco s druhým. S tím, že odhalím veškerá svá tajemství tomu druhému. A nevím proč v tomhle tom případě, oproti příběhu v téhle té knize, mi chodí, že to nemusí být úspěšné. Ta mise, získat někoho pro sebe. Že tak, jak jsme tady náhodně volili slova, tak od prvního nic, to šlo k tomu později, pak jsme tady měli tu intervenci do nějakého vztahu a v závěru tu je snaha odhalit veškerá svá tajemství. A mně přijde, že to, co je důležitější, je si umět udržet hranici ve vztahu k tomu druhému. Že teď, a tady není náhoda, že se díváte, že si máte naučit stavět nějakou hranici mezi sebe a objektem své touhy, že nemáte překračovat tu tenkou hranici, protože ten druhý by vás mohl za to později nenávidět. Oh, tak takhle to tady vyšlo, čekal jsem, že to bude lehčí. Hold, angličtina taky není můj rodný jazyk, nicméně a doufám, že vám to dalo vnitřní smysl, no a já se budu těšit příště. Mějte se krásně, pa pa.